sklizeň základních obilovin a řepky se blíží ke svému závěru. Podle předběžných výsledků bude letošní úroda mírně převyšovat dlouhodobější průměr. Co se týče letošní žní z pohledu agrární komory, přestože rok nebyl jednoduchý a ani žňová sezóna nebyla jednoduchá, protože byla ze začátku i víc deštivá, než se jaksi srovnávalo s minulými roky, tak co se týče výsledků, dosavadních výsledků, my máme čísla ke 24.8. a můžeme říct, že rozhodně v základních komoditách dopadne sklizeň lehce nad dlouhodobým průměrem, to znamená, že rok je, dá se říct, velmi dobrý. Druhá věc je, že samozřejmě i díky složitosti počasí u některých komodit se vyskytují problémy, ať už je to třeba u potravinářské pšenice, problém v některých oblastech třeba s vyšším výskytem plísní, který by se mohly dostat prostě do potravinářské pšenice, nebo sladovnický ječmen také má některé problémy, zejména s obsahem dusíkatých látek, ale jinak se dá říct, že sklizeň bude velice dobrá. Letošní úroda byla velice pěkná, dá se říct výborná. Vlastně co se týče produkce tržních plodin, tak jsme měli nejvyšší produkci v historii firmy. Docílili jsme 10 626 tun tržních plodin, což je vlastně nejvíc v historii, ještě o 200 tun více než v roce 2015, který byl zatím do této doby nejúspěšnějším rokem. Ten rok 2015 zůstal nejúspěšnějším, co se týče výnosu, protože letos jsme sklízeli z větší plochy z 1641 hektarů. A ty výnosy, tak pšenice ozimá, ta nám dala 7,67 tuny z hektaru, což je třetí nejlepší výnos v historii firmy. To samé řepka olejná také docílila třetího nejlepšího výnosu v historii firmy a dala nám 4,17 tuny z hektaru a pouze hrách setý nebo hrách žlutý, ten nám dal pouze 2,88 tuny z hektaru, což je teda podprůměrný výnos, ale vzhledem tomu, že ho pěstujeme pouze na 7% vlastně osevní plochy, tak to nějak výrazně neovlivnilo celkové výsledky a celkový úspěšný žně letošní.